robi. Witam Boże, Boże, Boże. Maja, jako projdzie tą kamerą, no, rękuj. A daj się mikrofon. No co byś piwa? Proszę, przyjdej to na, wszyscy to znate. Pan sobie śmieje. No, sumi moja. No to prawo, bo nas znamy. Gdzie to to? Ty typická Bavajska. A to se mi líbí, to se mi líbí. No ještě. Pazu, jak to už musíš jít? Že to Martíne. Pozdro, uklidíme se. Uklidíme se, to ticho. Klid. Dobrýho dělí. Já jsem tímhle snad ktaru. Soudružka zpívá. Drevo promluvilo. To je na hlavu. To je na hlavu. Nejsem já to. No to je pěknější. Máš kálo. Nejsem dřevo, ne. Hej. To jsi po mně. Máš bol postavu. A to už zpívat nebudu, to už je na mě. A ty výšky to jsou, dobře, to jsou dobrý, to se to záš krát. Zpívej to bez strachu. Odkašlej si. On si navykal. Máš konec mě organizmu, prosím. Nebyť babičina akce, tak mám hlasy chytnou. Všechno za všechno může babička. To máš od té doby, ne? To bylo před dvěma rokama, ne? No. Dej to ještě. To už to pauzní. Ještě to děj. A už není co dělat. To pauzní.